Já zase se rozjel na obranu filozofie, i když je tam samozřejmě cítit jeho sympatie k vídeňskému kroužku. A on je takovej dobrý filozof, že on i tomu vídeňskému kroužku ukáže potom, kde se mýlili, když chtěli zrušit jakoby filozofii tradiční, neboť veškeré její otázky, jak říká, by měly přejít do speciálních věd a filozofie by se měla zabývat už jenom studiem jazyka, že jo, ten linguistic turn. A dále to povede k Wittgensteinovi a dále, o čem jsme se zabývali už 20-30 let. A je to teda podle mne s výrazem toho, že tito filozofové, tito myslitelé ztratili schopnost vizuální inspirace, imaginace a že tedy mluvili s Heideggerem jejich opravdové hluboké autentické myšlení se změnilo na analytické myšlení v pojmech, jak Heidegger správně ukazuje, to nemá nic společného s vědou, že jo? Jak to vysvětluje Ludwig Klages, bedeutungsvolles Denken se změnilo také na to analytické myšlení, begriffliches Denken, pojmové myšlení, jo? Čili smysluplné, významuplné myšlení, což to se opět by bylo své způsobem zření, a buď přímo vizuální inspirace, nebo tušení významu za skrytou vizuální formou, že jo? A nebo i tušení významu za určitou náladou, ve které v nás buzuje krajina a elementární živly. Jo? Nebo jak to hodnotí Rudolf Steiner, prostě anschauliches Denken, čili názorné myšlení, čili že se na ně dá zřít zase, že se tam dá vidět v těch pojmech ještě ten proměňující se signifikát, čili jak to říká Steiner, když používám slovo třeba jabloň, že, tak bych měl být schopen vidět svým vnitřním zrakem, jak se rozvíjí to semeno do tvaru stromu a až k tomu plodu, čili takzvané procesuální názorové myšlení. Tohle to anschauliches názorné myšlení se opět změní v pojmové myšlení, které nevede ke svobodě, že jo. Takže jako celý ten vídeňský kroužek, který potom se zaobírá analýzou jazyka a používá k tomu logiky, což třeba podle Klágese je přímo ten ultra nepřítel života, že? I když se může stát, že se někdo někdy rozhoduje logicky v těžké situaci a proto si zachrání život. No ale to už jsou velmi pozdní situace, ve kterých to logické myšlení, analytické a vědecké takzvané myšlení přivedlo ty lidi do situací, ve kterých ta věda a ta technologie a tohleto všechno, co ta logika vlastně způsobila, nejdřív v teorii a potom v praxi, hrozí prostě ty lidi zahubit, čeho zničit a oni v poslední chvíli jakoby trůfnou ještě ty logické mašiny a změní jim software nebo tak, jo. Takže to jako obrací proti ním samotným, jo. Takže takhle jako já to hodnotím, jo, že to je ztráta toho inspirovaného, názorného, hlubokého myšlení a nejlepší tři autory, který jsem našel, který se k tomu vyjadřují, jsou samozřejmě Nietzsche, Heidegger, Ludwig Klages a potom tady ještě na pomezí k ezoterice Rudolf Steiner. Jo. Tak jo. Z jiného hlediska, z čistě nietzscheovského hlediska, fyziologického hlediska, je to možno hodnotit tak, že prostě ty filozofové, čili muži, kteří byli již unaveni tím neustálým hledáním pravdy ve vnějším světě, což ještě bylo v 19. století takovou jakoby expediční módou, že vyrazili prostě podívat se na svět, jako Humboldtové a Darwinové a tak dále,
což a měli tu popisnou metodu, že ho měřili ten svět. Takže to jako se jednak fyzicky vyčerpali, že ho, z toho, a jednak se to ukázalo jako strašně komplikovaný a nebezpečný, že i stejně tak to pocítili ty romantici, kteří vyjeli za intenzivní prožitkem, jo, do toho širého světa, jako třeba Lord Byron, že, a aby mohl vytvořit nějaké ty velké tragické básně, tak vyrazil, že, do Řecka bojovat za Řecko, financoval si svoji vlastní armádu, a i mnozí jiní romantici, kteří prostě za účelem extrémního prožitku se vydali na extrémní cesty a zhynuli při tom, že? Takže jakoby na obou dvou pólech došlo k únavě a ti filozofové, kteří už jako taky mysleli na zadní kolečka, že by taky mohli být nějakým tom establishmentu a mít kafíčko ve 4 hodiny a potom přednášku v 6 večer, že jo, jednu za týden, že jo, nebo dvě za týden, tak prostě prohlásili, je to všechno ve slovech. Je to všechno v pojmech, je to všechno v analýze těch pojmů a v logice, čili my zůstaneme doma v knihovně a budeme řešit ty logické otázky jazyka, že jo, pěkně v křesle a maximálně to budeme malovat na tabuli, že jo. A ten establishment nás už jaksi bude živit, že jo, chránit, protože vedlejším produktem tohle to samozřejmě je technologie, jo, která ovládne svět, motory, zbraně, rakety, i ty léčiva nakonec, který ale vidějí jenom tu měřitelnou, jenom tu kvantitativní, logicky zobrazitelnou složku té hmoty, že jo, i ty živý hmoty. Takže je to vlastně nutno hodnotit, zničím jako fyziologický proces úpadku, že jo, protože už to tělo divoké, mladé, pružné, vášnivé, nezvedalo ty filozofy k tanci a k běhu po antickém pobřeží, kde by jaksi, nebo po renesančním pobřeží, nebo do romantického lesa, kde by jako ve vytržení zřeli a prožívali hlubokou sílu života, jo? A to vytržení samozřejmě je potřeba správně pochopit, nejedná se nějakým gnostickým způsobem o vytržení duše z těla, což by vedlo prostě jenom k schíze a k různým takovým těch halucinogenním procesům. Nýbrž to je vytržení duše a těla z obchvatu analytického rozumu, čili vědomí, jo? Sebevědomí a analytického vědomí. A to tady jako samozřejmě znovu rozšiřuju svého oblého filozofa názory, ale i jak si potvrzené mým prožíváním Ludvíka Klágese, že tedy to vytržení, jo, už v tom samotném pojmu, a tady jsme taky jaksi jazykovědci, že dokážeme analyzovat pojmy, jo, a i ti velcí filozofové mého typu, jako Klages, Heidegger, Nietzsche, Steiner, byli jazykospitci, protože si dobře uvědomovali, že myslí v pojmech svého mateřského jazyka, že jo? A že tedy tyto myšlenkové postupy, jednak to rozčlenění prožívatelného světa na řadu samostatných pojmů, že jo? A potom jejich skloubení a spojování dohromady na základě syntaxe toho určitého mateřského jazyka prostě je determinuje, prostě je nutí myslit určitým stylem, že jo? To je ta známá Worf-Sapirová hypotéza determinace myšlení gramatikou jazyka, jo? Takže toho jsme se všechno vědomi, ale tito lidé, že dejme tomu, většinou to byli muži z určitého důvodu, protože ti jsou jaksi náchylní k tomu zůstat sedět v kavárně nebo v knihovně nebo v křesle doma a zírat na ty pojmy v knihách a cítit jakýsi pocit moci nad tím, že spravují
tajemství jakoby, že, světa a života. Takže to jsou muži, že nám to nic moc neříká, protože jsou mnohem blíže proudu života, i když je to samozřejmě zase někdy dost semele a strhne, protože si rozhodují tedy v rámci toho zachování života, že jo, někdy překotně, že podle silných momentálních nálad, což by bylo v pořádku, kdyby ten zbytek světa, ovládaný muži, to pochopil a přijal a cítil jako něco krásného, něco jako projev života. Ne, ne, oni na to čekají, instituce, muži a různý takový pavouci čekají na to, až se někdo jako odváže takzvaně, projeví, aby ho potom sejmuli, slupli, vyřadili, pomluvili, vyhodili, zesměšnili, jo. Takže pozor na to, jo. Ale aby jsme nestratili tu hlavní myšlenku. Tito bujaří, bujní, životní silou naplnění junáci filozofie, kteří, jak říkám, buď se prohánějí a proháněli po antickém pobřeží, že jo, vystupují na vysoké hory, v renesančním zápalu vyplouvají na daleké cesty do neobjevených zemí a v romantickém zasnění bloudí hvozdy naplněni jaksi takovou eichendorfsko-friedrichovskou, Kaspar David Friedrich je tím míněn, touhou po tom obrovském tajemnu, jo, které ovšem prožívají v duši, protože vidí tu krásu krajiny kolem sebe a horká krev v nich koluje, jo. Takže tam je ta fitness, jo, tam by bylo potřeba taky, aby paní Hogenová byla jaksi v tom spolku těch život podporujících filozofů jako jediná žena, která by potom tedy svou olympijskou filozofií přispěla, že jo. Že ten sport je důležitá složka sebepoznání, proto i poznání vůbec. No všichni tyto potom samozřejmě vycítili tu hranici myšlení, která je tedy v tom jazyce, že jo, jejich mateřském. Ale jejich závěr nebyl takový, jako byl závěr vídeňského kroužku, víceméně tak vyškrtneme všechny ty otázky, které nedávají smysl logický, a odsouhlasíme jenom ty otázky, které je možno smysl pomocí logiky na ně odpověd. Nýbrž jejich odpovědí bylo jako, no tak, tak dojde tedy k vytržení jako k cestě poznání. Ovšem ne k vytržení duše z těla, jak to byla stará gnostická cesta i křesťanská cesta, i cesta všech New Age a buddhismu a tak dále. Všech těch spolků, kteří chtějí prostě se zbavit těla, jo, protože ho z podobného důvodu, jako ten vídeňský kroužek, prostě nemají rádi, nelíbí se jim to v tom těle, nešimrá je to, nevoní jim to, nelaská je to, neleží v oběti žhavých kněžek, matky země a tak dále a takhle, nevrhají se do těch záplav šumících příbojů a ne, chladí se sněhem a tak dále po výstupu na vysoké hory. Takže to máme jasný, že tedy potom spíš tendují k tomu odmítnutý těla a mluví se o cestě k vyšším platonským nebím za pomoci duše, která se zbaví těla a je vedena nějakou jaksi pohádkovou bytostí, jak to bylo u Platona, nebo že, která je vede buď tedy do toho božského ráje, nebo do té brahmánské polívky, že jo, kde se rozpouští potom to ego a už se dělá jenom haleluja a kosmický tanec. Takže to teda ne. To je opět výrazem z naší perspektivy život podporujících filozofů je výrazem dekadence, že? My měníme ten pojem vytržení na pojem odmrštění, jo? A odmršťuje se tedy co? Odmršťuje se právě ten analytický rozum v situaci, kdy nemá co pohledávat jako prostě vůdce nebo korektor cesty za poznáním. Nevy,
shazujeme ten analytický rozum úplně, protože to bychom se ani nemohli vyjádřit, tak jak se vyjadřuju já, ale dáváme mu příslušné místo v té hierarchii schopností těla, duše a ducha. Jo? Čili dáváme mu tu možnost zpětně v takových deštivých dnech, jako je dnes třeba, kdy obzor se zahalil a vysoké ledové hory se zachmuřily a přichází tedy konec listopadu a vůně a teplo náhleho návratu jara, který jsme měli ještě včera u jezera, kde jsem byl v Alpách, tak je to pryč, jo? A krajina sama se jakoby zavírá, připravuje se na ten nápor sněhu, mocné kmeny stojí za rytě a čekají právě, že přijde filozof, který tam bude mít přednášku, jo? A prohlásí tedy, že ten analytický rozum má své opodstatnění. Při pohledu zpět na to, aby rozčlenil a rozdělil a klasifikoval ty stavy duše a těla, které byly během toho léta, že jo, život podporující, extatické, zdravé, radostné, obnovující mládí, a ty, které byly tedy život snižující, vyčerpávající, sklánějícího k tomu předčasnému hrobu a depotencující, že jo, čili dekadenční, že jo. A tam se ukazuje, že samozřejmě ten analytický rozum pokupluje ještě na té vlně silného života, silného buněčného vybrování z předcházejících dnů, tak je schopen jakoby se obrátit sám proti sobě, jo. To znamená podobným způsobem, jako ta vídeňská škola prohlásila, no my použijeme rozumu k analýze rozumu, že jo. No tak každému, kdo ví něco o reflexivních stavech, se to zdá už podezřelé, že? Když používám něco k analýze toho samého, jo, protože taková fiškuntalská věc jako analytický rozum, čili jako duch, čili jako vědomí a sebevědomí, okamžitě je schopno zahrát ty největší finty, protože ty jsou jeho podstatou. Neustále unikat do vyšší roviny reflexe, a takže to zrcadlení je mezi dvěma stejnými zrcadly a tam z toho zmagoří prostě ta duše, která hledá nějaký jasný tvar, že jo. Ne ve smyslu toho Descartesa, nejbrž ve smyslu takové procházky krásným lesem, že jo, nebo takové čínské kresby, kde tam je něco vidět a spousta je tam ještě tušit, že jo, tak. Takže to vidíme, že i ten vídeňský kroužek skončil jakoby metodicky na tom samém postupu, to znamená analýza rozumu a pomocí logiky, a to znamená to tež, co analýza řeči, že jo, že řeč je záležitost rozumu, že a zatímco ta druhá složka těch život podporujících filozofů, které by tedy se patřily do té kontinentální filozofie, se vrhly spíš do takových poetičtějších forem filozofování a snažili se obelstit ten rozum pomocí metafor, že jo? Což je něco poetického, a kde ty dva pojmy, nebo tři pojmy, nebo čtyři pojmy, a v takovém symbolickém obrazu v básni, že jo, se dá jich spojit celá řada, najednou začne vibrovat ten semantický prostor mezi těmi pojmy, tím nevysloveným, že jo, a to nevyslovené je to, co ten čtenář nebo mluvčí tuší, že jo, že se kolem toho krouží, to je to heideggerovské, co se oddaluje, odvrací, ale přitom jaksi jakoby bylo i přivráceno v tom smyslu, že ty jednotlivé pojmy té básně nebo toho vzrušeného inspirovaného projevu mají smysl, že jo. To je to, co nazývá Klage s tím numinózním, že jo, na tom určitém místě, kde je tušení blízkosti nad řečového smyslu, jo. Takže vidíme, že je to obě dva směry cítí stejnou hranici,
A ten směr popperovský, Wittgensteinovský v té jeho první fázi, že? A toho vídeňského kroužku, který tenduje k té čisté logizaci, že jo, a odmítnutí všech nelogických filozofických otázek, je výrazem, no řekněme to přímo, slabosti, že jo, neschopnosti tančit na těch kamenech reality jako nad, jako v duze, nebo tak nějak to popisuje Nietzsche. Dávejte pozor, když vaše duše chce mluvit v metaforách, jo, protože to je výraz silného a pružného těla, které ji táhne, že jo, a řekněme to rovnou, na ty vrcholy, že jo, na ty alpské vrcholy, jak já tady vystupuju, na takový menší filozofický přednáškový kopec, že jo, kde jsem inauguroval a implementoval, jak já říkám, do morfogenetického pole krajiny, jeden z možných chrámů života země matky Mokoš, i kdyby to byl chrám toho filozofického stylu, že by se tam chodilo jenom procházet se a inspirovaně hovořit, inspirovaně tančit, inspirovaně v nejlepším případě tam přetvářovat tu krajinu podle toho Heideggerova kréda, že bydlení je stavění, že by se tam začalo prostě žít tak, jak si to člověk představuje, co cítí, co má dělat, a ty jeho pohyby by vynuly, vytvořily v obrazech, že jo, ten příbytek. Takže to se tady končím, tomu jsem měl tu poznámku. Čau, čau.